Ahoj Vašku. Ahoj Honzo. A ty nám dneska určitě povíš nějaký novinky, co se objevily v PHP 8.2, jestli se nemýlím, je ta poslední verze, která teďka přišla ven jako stabilní a brzy bude mít určitě za tou tečkou dvojkovou ještě nějaký malinký čísla a bude brzo na produkci. A já teda se přiznám, že už vůbec jako nesleduji, jako co se tam novýho děje, protože vlastně jako pro mě ten jazyk už jako je dost jako plný, jakože jako nevím, co by tam mohlo být novýho zajímavého, kromě Enumu, který už tam jako se objevili dávno. Tak co tebe za na té poslední jako verzi 8.2 zaujalo nejvíc? No, ono to jako je nejenom v té 8.2, oni spíš jako v těch posledních verzích to pilují a já sleduju hodně jak se tam pracuje s DTOčkem, jak se dá pracovat s DTOčkem. Teď jsem to měl, jako jsem se s tím hrál v konkrétních případech, kdy jsem jako s XMLka se snažil udělat nějaké rozumnější data. XMLka, které plní nějaká paní na přepážce, tak potřebuješ to jako udělat hezké. Tak jako dřív to bylo do pole, pak to bylo do nějakého objektu a ty objekty jako furt v PHPčku na to přibývají hezčí a hezčí věci. Nedávno jsme tam měli read-only na property a to 8.2 máme read only na celou klasu, což je jako ten konec, který se mi líbil a do kterého se dá dostat. A když se k tomu jako takhle člověk dopracuje, tak tam máš ty jednotlivé kroky. Jakože z toho dlouhého magického čehosi, co se dělalo ještě za našich mladých let, tak se, tak se jako člověk dostává těma novějšíma verzema PHPčka do hezčích a hezčích objektů. Že tam otesáváš ty, dáváš tam napřed magické gettery, pak tam dáváš ty konkrétní gettery, pak zjistíš, že tam jsou property a accessy, tak ty gettery zdáváš pryč. A zjistíš, že tam jsou read-only věci, tak jako to děláš private, to děláš pro public a dáváš to read-only a píšeš to ke každé té property, máš jich tam 50 a pak se to jako úplně nechce. Tak teď v té 8.2 je tam napíš read-only na celou klasu a z krátkého 50 řádkového souboru se udělal 500 řádkový s getterama a teď se zase z něho zase zpátky 50 řádkový a není vůbec magické, je to super. Je to hezké. Možná ještě jenom nějaký jako takový jako rychlý intro pro lidi, kteří nepoužívají ještě zkrátku DTO, k čemu bys to přirovnal. Protože já třeba jako k DTOčku jsem došel až po několika letech a díky jako tomu, že jsem začal spolupracovat s někým jiným na projektu, tak jestli by si dokázal jako svými slovy jako jednoduše jako říct totálně juniorovi, hele, DTOčko, je, co to znamená? Jako, určitě, to je dobrý? Určitě. Jako je vždycky dobré u tady těchto termínů si říct jako mezi sebou, o co se jako jedná. Já to beru jako hloupou obálku na data, která může mít nějaké jakoby zaobalovací funkce, aby ti ty data vydala nějak hezky nebo přeměnila název za název. Takže jako obalím data do objektu, abych to měl standardizované. To je za mě jako takhle DTOčko. Dá se jako polemizovat i nám dál, ale když se potom podíváme na to, jak to vypadá přímo, tohle je DTOčko z dob dávno minulých, kdy mám tam jasný. Mám tam string zaobalený, že vím, že tam chci mít vždycky jméno v objektu a mám tam vrať mi jméno, nastav jméno. Jasný. A to je všechno, co ten jako objekt dělá. A to bylo právě, že v těch starších verzích, tak jak jsme na tom začínali a máš tam všude, že může tam nastat cokoliv. Objekt se ti vytvoří, žádný konstruktor, je v nevalidním stavu, v nameu je null nebo undefined. Tak ho musíš nasetovat, setování nepřijímá žádný typ, takže se jako musíš věřit tomu, že tomu věříš a tak nějak jako začínaly ty DTOčka. Ale dá se z toho udělat, a potom když se jako podíváme na to, jak vypadá DTOčko trochu složitější a větší, tak ono jako ty řádky nabývají, pak máš konstruktor, v konstruktoru si kontroluješ, jestli tam jako všechno přichází v těch datech, jako jsou to nějaké pole se přelívají zleva doprava, kontroly, validace, a přidávání dat, gettery, settery. Když se na to kouknu, je furt to samý, že? Jako to bude get alias, this alias, jako to bude... Přesně, get alias, this get alias. Tohle to jsem vždycky, když jsem kouknul jako neználek typu na doktrinní definice, tak jsem si říkal, proč je tam tolik jako řádků get, this, vrať, tohle. A končíme tady na 800 řádku, že jo, a tady už jako začínaly nějaké typy se tady jasný. Objevovat, ale furt máš get set a máš tam takové věci. Jako dřív to se dělalo magicky, se dalo udělat, že tam nemusel mít ty property, nemusel mít get resety a cokoliv napsal, to se nasetovalo. To nám trošičku vadí v 8.2, protože dynamicky utvořené property nám mizí.
Což je dobře. Aby jsme neměli buď prázdnou klásu, kde se může stát absolutně cokoliv, anebo klásu, kde je toho strašně moc automaticky vygenerovaného, které co nikdo nečte, tak 8.2 už se s tím dá jako dělat líp. Ještě mi teda chybí teda přesunout si read-only sem. Protože všechny jsou read-only. Ano, ano. Ale tohle je jako v podstatě to stejné s mým propertama, ale končíme na tom, že máme 44. řádek a jsou tu jenom dvě pomocné metody, které mi vrátí data pro uložení do Elastiku a tak všechno. To už se dá i přečíst, jako to je v pohodě. Ano, přesně tak. Máš tam public read-only integer databázové IDčko. To je poměrně jednoduché, svědčitelné a je to tam read-only string. Nemusím mít propertu, nemusím mít getter, setter, setter nepotřebuji, protože mám read-only, getter nepotřebuji, protože to je public a vytvoří mi to, je to validní celou dobu běhu. Kdybych chtěl mít něco, že změním třeba IDčko nebo jméno, tak si na to udělám specifickou metodu read-only přesunu do té property. Je to takové hezké, pěkné, držící to. A chápu to správně teda, že read-only property se dá nastavit pouze prostě v konstruktoru. Pouze jednou a pouze v konstruktoru, jasný. Ano. To dává smysl, takže prostě jako je to... Já co tam na to koukám je, že asi teďka budu muset jako natrénovat oči, že vlastně i v tom konstruktoru jsou definované věci, které nejsou definované vlastně nad tím konstruktorem a je to správně. Takže vlastně budu muset koukat nad konstruktor a do konstruktoru a v hlavě si ty dvě věci spojit. Toho se trošku bojím. Teď to tady máš jako hezky udělané, že to máš jenom na jednom místě, ale viděl jsem už i kód, kde to bylo nad tím konstruktorem a v tom konstruktoru a tam se trošku bojím, aby to nebylo takový jako zmatečný, ale v rámci tadyhle toho DTOčka, tak je to příjemný koukání. Jako no. Určitě, jako tohle je hezký nový kód, to samozřejmě, a když máš ale starší kód, kde se to jako definuje po staru a vedle toho dáváš public read only, ano, je to takové zvláštní. Úplně zajímavé mi přišlo, že když píšeš v atributy nad property a máš tady tuhle variantu a nemáš tam ty property a máš public read only a teď bys tam chtěl do toho napsat nějaké doktrinní atributy, tak to napíšeš přesně mezi řádek 9 a 10. Tady bys dal doktrinní atribut a psal bys normálně dokument, ten, to, co bys psal do docboku, to tam napíšeš atributem a je to přes úplně... Přes ten mřížek. No. A je to úplně šílené. Okay. Člověk si na to musí zvyknout. Okay. Taky musím nastudovat, jaký je správný postup v takovém případě. Aby ti z toho oči nešly shaderem. Jo, je to celkem jako nové pro mě, že se to dá tak až takhle zapsat a nevím, v doktrině i ty návody byly takové, že to zatím bylo nad těma propertama mimo konstruktor, ale dá se to zapsat i přímo do toho, ona to jako pozná, funguje to. Ale je to prostě takové zvláštní, mít pod dots blok pomocí atributu jako přímo v konstruktoru. Jako zcucnout se to dá do konstruktoru všechno. No. Myslíš, že budou nějaké jako tooly, nebo existují už dneska nějaké tooly, které ti projdou vlastně ten tvůj stávající kód a automaticky by udělali z toho předchozího tabu tenhle ten tab, nebo je to prostě jako lepší, jako když už zametat, tak mít to pod kontrolou a promazat i věci, které vidím, že mi IDčko ukazuje, hele, nikde se to nepoužívá, tak to můžu smazat. Určitě na to tooly budou. A pomínám si, když jsem dělal s rektorem, tak to si myslím, že je přesně práce pro něho, pokud to člověk jako dokáže rozběhat v projektu a nastavit si to, aby mu to šlo. Ale vždycky v takovýchto případech máš to, že se to musí nechat proběhnout automaticky a pak ten automat zkontroluješ, že na něco nezapomněl a něco nepřepsal navíc. Jako mít ten kód jako takový původní, kde je poměrně jednoduchý a máš tam dvě metody nebo metodu přesně, která dělá jenom ten get, jenom ten set, tak to ano, z toho se to dá udělat hezky, krásně, ale v momentě, kdy máš v getu nějaké transformaci, nějaký efekt, přidání tam něčeho navíc, tak to už člověk musí jako dokontrolovat si sám, ale určitě jako to převedení a to přijde jako reálné v pohodě. To vypadá dobře. Jako z 800 se dostat na 40, to oči mají rádi. Ano, bylo jen hezké, že to začínalo na těch 40, když to bylo to magie, měl jsi tam tu template. A do toho si nasázal všechno přes magii. Ale já si vzpomínám, že to mohlo být ještě na 30, když to mělo koncovku PHP 3, protože nahoře prostě ty první 4 řádky ty úplně si mohl smazat, jako vyřešeno. PHP 3 mi minulo ještě, to jo.
byla sranda. To jsem viděl v nějakém Laracastu nebo něčem. A Boris tomu říkal vizuální technologický dluh, že to, co jako by tam jako bylo vygenerované a nepoužíváš to třeba ty G33, tak jako to prostě smazalo. No tak, taky takový jsou. Třeba ten namespace, na co ho tam je, tak ho smazal. Přesně. A v rámci tohohle z toho, tak ta 8.2 teda přináší to, že ten public můžeš zapsat na, ten, na tom pátém řádku před to class a tím se všechny read-only, pardon, class read-only a vlastně všechny ty property budou read-only. A to přichází s tou 8.2. To přichází s tou 8.2. Já říkám, že to je taková evoluce, ta 8.2 není jako vyloženě, že by tam nás něco jako úplně prásklo do oka, ale je to jako pokračování toho, co to umí. Začali jsme s tím, že tam jsou ty promoted properties, což mi zkrátilo, což je to první slovo tady. To tam vzniklo s osmičkou, předpokládám, jestli si dobře pamatuju. A vzniklo to s tím, že nemusel si psát ty G33, nemusel si psát ten, tu var nad tím, že se to nastavilo rovnou, když jsi to měl public, máš to přístupné, G33 jako nejsou nutné, ale nebyly, nebylo to read-only, tak ještě furt jako se dali používat. V 8.1 vzniklo read-only, zahodil si G33, takže jsi měl jenom ten konstruktor. A teď zase v 8.2 je to o krok zase dál a odchází nám ten read-only nahoru a zase to bude o něco jako takové vzdušnější, čitelnější. Tam vnímám ještě jako to krok jako IDček nebo editorů, jako to, že jít naproti tomu a nějakým způsobem jako i to nějak jako vizualizovat možná jako barevně třeba ty read-only věci, aby to bylo, že vlastně jako když si odscrolluješ trošku vejš, tak vlastně jako ztratíš, trošku níž, tak ztratíš tu informaci, že ta property je read-only, když to bude nahoře. Tak tam ještě jako, aby tam nevznikaly nějaké jenom takové jako překuky, tak vnímám jako, že asi jako tudy bude cesta a je to vidět třeba i na PHP Stormu od JetBrains, jak oni vlastně jako přidávají takové svoje řádky, které needituješ s nějakýma popiskama, kolikrát byla ta property použita, kdo ji napsal, kdy ji komitoval a tyhle ty věci jako doplňující informace. Sám jsem zvědavý, kudy jako ty IDčka jako dál půjdou, kde budou jako našeptávat, pomáhat víc jako ty meta informace. Je to hezký, no. Určitě, já jsem si s tím i s nějakýma těma věcma pohrál, takže já to mám v IDčku nastavené a svítí mi to barevně jinak než to výchozí, jako ty některé ty možnosti už tam jsou s tím. Tam výchozí nastavení v tom PHP Stormu, že vstupní argument a nějaká definice pro mě ne, že to mělo stejnou barvu, to je hrozné. Tak už jsou na to připraveni, tak je to dobrý. Máš tam ještě nějakou vychytávku schovanou, na kterou se těšíš, až se vám na produkci dostane 8.2, nebo je to fakt jako pro tebe jako evoluční takový, jako že jako za, pro mě je to takové evoluční, jo, s tím, že to postupuje postupně, jako tady tyhle věci tam přicházejí takhle hezky. Ono a s tímhle se pojí i to, že nám mizí ten ty dynamicky definované proměnné property nad těma klasama, což přináší jako zatím je to deprecated, ale jako by to člověk měl začít řešit, že v té 8.2 na jako za mě to soustředit se na to, aby byly jako hezčí objekty pro to zpracování dát, což mě čeká něco takového dělat v letošním roce a potom, až budeme povýšovat na NT4 a bez dynamických šablon, tak to bude zajímavé určitě. No. Jako to jsem zvědavý, jak potom si s tím poprvou ty frameworky a takové věci. Zatím je to vyřešené tím, že se tam dá dát atribut, který říká, zatím to neřeš, ale v 9 PHPčku už se to řešit jako bude muset. A letos má už být jako označená 9 nebo až příští rok, netušíš? A nevím, to se jsem zjistil. Zatím je to tak, že 8.2 to řekla, že to je deprecated, no, a v 9, že to půjde pryč. A nevím, na jaký je na letošní rok. Jestli plány jsou 8.3 nebo 9. To záleží asi, jak se sejdou ty věci hotové. No. Že to je taky ještě. A jestli ještě běží ta podpora přes PHP Storm, že to platí. Čekám. Dobrá. Tak děkuji takhle za představení toho, jak můžeme krásně pročistit kusy kódu a zbavit se nepodstatných věcí. A já občas k tomu mám ještě takový jako z těch bublin, že dneska jsme se bavili se Srigim, jak někde četl na fóru dotaz, jestli někdo netuší, kde odhostovat PHP 5.4. Tak i tohle to je jako svět náš.
Což ale mě přináší jako otázku, ale jako i témata typu aktualizace jsou jako zajímavý témata, protože ty věci tady s náma jsou a nechceš jako udržovat jako to úplně neaktualizovanou jako věc na neaktualizovaném engineu, na neaktualizovaném serveru a jim podobných jako věcech. Tak dumám jako to úplně, jak apeluju vývojáři, nebojte se povídat o juniorských tématech, tak možná i programátoři, nebojte se povídat i o takových tématech, za který se stydíte, že prostě jako migrujete v roce 2023 verzi z 2.3 nete na 3.1 a protože to tak jako je, no. A ukázat, hele, tohleto jsme udělali takhle a není to taková jako pain, jak by se mohlo na začátku zdát, no. Vidíme, protože jako z praxe vím, že tenhle ten kód ve spoustě firmách dlouho ještě nebude. A je to škoda. Je to tak, jako možná bude vznikat u těch novějších věcí, ale tady tohle jako třeba, když se na to jako díváš a vidíš, jak to vypadá, dá, co se s tím dá jako do budoucna dělat a myslíš si na to, že by si ten svůj projektíček jako někdy mohl aktualizovat, tak ono se tomu dá jít naproti a ten konstruktor jako můžeš takto napsat. Dáš tam na to sice ty property, nebo je to promoted, ale můžeš si pomoct PHP stanem, kterému řekneš anotaci, že to je read-only. On ti to pohlídá při kontrole PHP stanu, že tam neděláš, co bys tam dělat neměl. A až se dostaneš k tomu povýšení, tak už nemusíš řešit, že se ti tam dějí nějaké nekalosti v té aplikaci, hlídá to PHP stan a ty jenom upravíš tu syntax. Takže jako doporučení, když ti ještě běží aplikace na sedmičkovém PHP, dá tam PHP stan a používat anotace na read only a pak vlastně použít nějakou jako transformaci, když tam vidíte definici PHP stanu, že je read only, tak si můžete dovolit prostě nějakou takovouhle automatizaci kódu. Jako ty věci jdou dělat už jako teďka za běhu i na tom starém kódu, nemusíte čekat všichni na velkou povodeň, která odplaví 7, jako 2, 3, 4 verzi. Nevím ani, na který to skončilo, ta sedmičková jako řada a až přijde jako na vaší aplikaci 8 jako něco, tak to bude příjemnější přechod. To je zajímavý určitě, téma. Jako ten PHP stan jako tady v tomhle s tom strašně pomůže a umí pomoct jako v tom povyšování. Dostat ho do projektu v nějakém rozumném levelu, aby byl bez chyb nebo aspoň s nějakou hezkou baselineou. Tak víš, na čem jsi a on ti umí spoustu věcí pohlídat. Baselineou znamenáš to, že vyhodí 110 chyb a ty řekneš, tyhle ty beru jako nulu a jasně. Tak přesně, jo, že se někde používá mixed a měl by se tam používat integer. Dobrý, fungovalo to roky, asi tam chodí ten typ dobrý, že někdy to může nastavit, při úplně to mě nezajímá. Mě spíš zajímá to, že když je ten interface nějak napsaný a já ho implementuju, takže mám správnou implementaci a tohle třeba jako umí pohlídat, umí se na to podívat. To jsou jako nástroje, které potom umí buď dopředně ti tam některé věci pohlídat, jak s tím tady read-only, ale nebo když už konkrétně aktualizuješ, tak se umí říct, hele, změnilo se v knihovně tahle metoda, ty to používáš, implementuješ, přidej si to tam. A je to úplně, ti to vyhodí soubory, řádky a jenom kopíruješ do PHP Stormu a najdeš, naviguješ se přímo na řádek, přepíšeš, někde dáš alt enter, dobrý, funguje. Je to o to jako jednodušší, o to rychlejší a když člověk to dělá dopředně, tak se dá jako tady s tím dělat. Yeah. A ono jsou i věci, které se dají jako dělat, ty metodiky toho, jak pracuješ s tím kódem, co s ním děláš, aby se ti ty povyšování jako líp s tím pracovalo. To si myslím, že jako zajímavý téma, myslím si, jako, že možná poprosím na nějaký jako další povídání, že bys mohl připravit nějaký typy, triky, typy, jak z legacy projektů nedělat legacy projekt, se kterým nechceš pracovat, ale legacy projekt, který jsou těžší na to, že bude za chvilku povýšen, to zní velice zajímavě. Dobrá, já děkuji. A mimo otázka nějaký témata, vím, že ty máš hodně blízko k Elastiku, zároveň školíš Elastik, v tomhletom odvětví jako něco zajímavého, co se objevuje, spíš jako nějaká stabilizace staky nebo něco takového, co ti tam udělalo za poslední dobu radost a berme domů jako dobu, naposledy si o Elastiku povídal před rokem, jo? Takže to vlastně jako delší doba. Elastik je takový teď v takové stabilizační fázi, oni to měli nějaké zábavy s právama na repozitář a takové věci, ale spíš jako jsem se s tím bavil i v kombinaci tady s tím, co tady ukazujeme, tak to je přesně to, že tady se mi na konci z těch dat udělá pole, které jde do JSONu přímo do Elastiku a s tím jsem si jako v posledním roce hrál, aby mi to jako
krásně sedělo, aby to běželo. A ono ti to umí i ten Elastic říct, že přijal tyhle data a ty jim řekneš, že jsou taky konkrétně definované a nehrabej do nich. Tam je nějaký přepínač, který ti nespomenu, ale tam je přepínač, který ti umí říct, očekávám vždycky tuhle strukturu, když Elastic je nové SQL databáze, kde můžeš vložit cokoliv, ale řekneš mu, taková je šablona, takové data by tam měly být, tak to v kombinaci tady s tímhle úplně krásně evoluje, i ten Elastic, tady tyhle věci tam jako se zlepšují, povyšují v těch posledních verzích, jako byly takové, tak jak v tom PHPčku, jako evoluční věci, nice to have, stabilizace, zjednodušování. Jo, hezká. Jako co bylo takového zajímavého, že tam není polský slovník, funkční jako by default, že se to musí podle nějakého návodu tam dostávat. A třeba čeština tam je, slovenština tam je, ale polština se tam musí nějak pokoutně jako přidat. Jo. To je přišlo takové zvláštní a v těch nových verzích to nepřibývá ty jazyky. Je. Tam je nadefinovaných nějakých 20 jazyků, což jako mít tam češtinu a slovenštinu z celého světa ve 20 jazycích Elasticu je docela dobrý. Ale není tam třeba polština. No. Polština. A já si vzpomínám, že jsme zmiňoval, že vás čeká taková interní jako interní aplikace pro sledování TV ve stylu IMDb nebo něco takového, databáze všemožných jako seriálů věcí a podobně, protože ne každá televizní polská ulice nebo jim podobných seriálů jako existuje někdo takhle zaznamenaná, takže vás čeká teďka tohle jako nějakým způsobem kolektovat. Předpokládám, že tam asi pro tenhle ten projekt použijete Elastic, protože jejich jako katalogizace, full textový vyhledávání dává smysl? Určitě jo, jako taková je myšlenka, teď jsme v procesu, v tom přemýšlíme kolik času a jak dlouho na tom budeme dělat, ale rozhodně ano, jako tam na to je, jak ty DTOčka, to právě to mě, jsem si na to vzpomněl, že o tom dneska budeme povídat, protože to v podstatě řeším kvůli tady tomuto. Ono na Polsku nějaká paní nacvaká do XML-ka, že se to jmenuje na Vzpolnej, což je nějaký ten... Název té ulice. Polská ulice, ano. Ona to tam nacvaká, my to z toho XML-ka vezmeme a teď jako co s tím. Takže aby ty byly data hezké, strukturované, tak já si z toho udělám v PHPčku DTOčku, které je nějaké stabilní, ono se to jako ještě transformuje, doplní se tam data, obrázky, herci, nějak se to jako musí skupit, zvaliduje se to a tady to hezké zvalidované data vysypou se do Elastiku. V tom Elastiku je potřeba jako mít tu strukturu adekvátní, jako vymyslet si, že tam jsou ty titly, kdo tam hraje a přemýšlet nad tím, jako když do toho se jde, potřeba vymyslet, jako co má být výstupem z toho Elastiku, to je jako úplně nejlepší, protože ty data jsou tam v podstatě imutabilní a vždycky, když se tam nahrají, tak se jako zahodí, udělají se znovu a musí se dělat indexace a takové jako potom ty komplikovanější, jako náročnější věci. Takže stále jdete, nebo jedeš takovou tu cestu primární zdroje dat je někde jinde a Elastic je prostě sekundární databáze pro full text. Jo, tak ono to většinou takhle bývá, jako že ten zdroj dat je někde. Ale čím víc těch dat v tom Elastiku je, tím víc jako se s tím dá vyhrát a tady právě jako vzniká to, že paní v tom XML-ku napsala tu polskou ulici a teď já potřebuju, ty data jsem uložil do Elastiku, mám je v tom Elastiku a teď jako, když chci něco vyhledat, tak podívám se na ty data do Elastiku, nakonfiguruju tam ty slovníky a tady tyhle věci, ale nemusím tam mít jako úplně všechno, nepotřebuji mít odkazy na obrázky, tak to je zase v databázi a to je to vyhrát si s tím, udělat to takovou aplikaci tady v tom monstom. To zní jako roztomilý projekt. Jo, na rok, dva, tři. Za chvilku to bude. Ale má to být hotový za 2-3 měsíce. Samozřejmě. Tak tam se právě že dá vyhrát spoustu, jakože pro nás jsou ty zdroje data tady tyhle věci pro ty polské, chorvatské, maďarské, nebo nevím jaké, jako ještě všechny ty země, ty data vznikají prostě někde v XML-ku, ale chtěl by to hezky člověk na to koukat, jak vypadá ČSFD nebo někde i v naší aplikaci se dá dívat na detaily seriálu, filmu, tak jako potřeba to tam zobrazit a dostat to tam, pak samozřejmě potřebuješ tam vyhledat a teď máš naprasovat data XML přes DTOčku do Elastiku a teď musí to fungovat na tom, že to XML se umí v tom vyhledat, na to vyhledávání v tom umí vyhledat a ještě by bylo úplně nejvíc super, to je takový můj nice to have projekt, který by tady někdy chtěl si zkusit na těch datech a co bych na tom chtěl doporučovat, protože už tam mám jako všechny názvy, štítky, herce,
ty data tam jsou, ten Elastic jako umí nějak se s ním pohrát, jako takové to základní doporučení, že ty mu řekneš, tady máš oblíbené herce, tady máš oblíbené tituly, zkombinuj mi to a on mi umí vyplivnout jako seznam. SimSalabim něco z toho vypadá. Jo, to on se s tím umí pohrát, tam to já, když vyhledáváš cokoliv, tak on ti vždycky vyvrací záznamy seřazené podle score. Score vrací podle toho, jak je tam ta schoda. A tady v tom asi člověk nejvíc vyhraje s tím Elasticem, že když dělá ten database, když dělá ten elastikový dotaz a ty data a snaží se tam mít co nejvíc těch pravidel, aby to co nejvíc jako vypočítalo to score, jako nejkomplikovanějíc, nejpřesnějíc, to jako bych si s tím chtěl pohrát někdy. No. Nechci tě zaskočit, klidně řekni, nevím dál, ale dokážeš si představit, jak v Elastiku by si tohle to implementoval plus personalizovaný jako setup preferencí toho daného jako uživatele. Že řeknu, určitě. Já ti dám seznam svých 10 jako filmů a herců a tohle to k tomu přidej? Určitě by se na tom dalo hezky vymyslet. Jako tam nad tím přemýšlím už roky, protože jsem měl i hobby projektík, takže furt mi to jako v hlavě jsem tam, když se nudím ve sprše nebo něco, tak nad tím přemýšlím. Ale tam je v podstatě se to, na to dá podívat, takže ten film má jako nějaké atributy. Víš, kdo tam hraje, víš, jak je to žánr, víš, kdy to vyšlo. Aha. Zhruba je tam i nějaký text, který se dá zanalyzovat, říct, jako, že to je akčňák nebo romantika něco. To jsou v podstatě všechno, to jsou jednotlivé body, které jsou jakoby prvky toho filmu a ten uživatel se dívá na něco. A teď díváš se na filmy s tímhle hercem, takže víš, že ten herec je nějaký oblíbený. Díváš se furt na akčňáky, protože nepotřebuješ nad tím přemýšlet. A máš jako nějaké preference a nějaké ty stejné body a vezmeš tady seznam těch bodů, co toho uživatele zajímá a dáš to do Elastiku a ten Elastik má databázi těch bodů u těch filmů a dělá průnik. Kdo má největší průnik, má největší score a on ti, no, měl bych ti takhle vrátit jako nějaké filmy, určitě jo. A to je jako, že chápu, znáš takové to pořekadlo, máš kladivo, tak všechny problémy jsou hřebí. No jasně. Takže mám Elastik a všechny problémy se dají vyřešit s Elastikem. Já na tím teďka jako dumal vlastně v tom, jak vlastně funguje taková indexace, to skórování, protože když jsme se nedávno bavili o tom, jak funguje nějaká, pro mě, abych to pochopil, zjednodušená verze tokenizace GPT nebo jako toho DaVinci, jako té analýzy, tak vlastně jako mě tam kluci říkali, hele, to je prostě třeba 20 000 dimenzionální prostě jako pole. Já si dokážu představit třeba 4-dimenzionální pole jako definovaný, dokážu představit 3-dimenzionální svět, 4. dimenzi vnímám čas, 5. dimenzi multivesmír. 20 000 jako dimenzionální pole je pro mě jako hodně náročný. A představa jako přesně tohohle z toho jako fungování, jako že to není jenom jako nějaký skóre číslo, ale že to je prostě vektor někde nějak s tím pracovat, tak je to už takový přesně do té sprchy, typu, jak by to mohlo fungovat, jako že to není jenom číslo skóre. Jakože věřím tomu, že se z toho dá udělat jako zajímavý jako hrací jako nástroj, no, kam ty věci dál posunout. Tak držím palce, ať máte dostatek kapacity i na takovýhle jako side projekty, no. Jo. Myslím, že se někdy povede. Jako, rozhodně začneme s tím, že budeme mít nějaké hezké data, které se umí potkat s tím, co zadají uživatelé a máš data, pak už se můžeš hrát. A hlavně zmizí 800 řádkový DTO objekty a budou nahrazeny krásnýma do 50 řádkovýma definicema, který je radost číst a koukneš a vidíš. Přesně. Tak jo, tak já ti moc děkuju a těším se někdy na život, třeba na nějaký po sobotě nebo na srazu PHpkařů, na nějaký povídání nebo jenom tak povídání si o tom, co jsme zajímavého potkali. Díky. Určitě. Díky.